Co teda? Ne na to? No řekni si, mě to je jedno. Vážení družstva, já vás teda vítám na prvním gulášfestě v Bzenském Šenku. Jsem rád, že jste přišli zase s takovým hojným počtem. Něco bych vám řekl těm pravidlům, jak dneska bude probíhat. Jednak budete soutěžit vlastně o dvě hlavní ceny. Jedna bude, že vlastně bude cena těch degustátorů, co vám budou koštovat, tak vám budou dávat hlasy. A ta druhá bude, aby bude zároveň spojená i s cenou starosty. A ta druhá bude vlastně v pořadí, jak budou lidi chodit a druhá cena bude vlastně cena poroty. Jo, teda bude od prvního se 4 družstva, tak od prvního do toho 4. družstva. To takhle si taky. Tak já vás taky vítám. Milan mě poprosil, abych tady řekl nějaké 3 nesouvislé věty, tak jsem si to celou noc chystal. Takže chci vás hlavně přivítat, milá dámo, vážení pánové, chci vám popřát, aby se vám to podařilo, aby vám nezduchl oheň, nepřipálila se cibula a aby teda se vám to všechno vyvedlo tak, jak si představujete. Jak říkal Milan, věnoval jsem takovou drobnost, zlatou vařečku, mám představu, že to bude putovní, takže každý rok na ní přibude jméno toho vítěze, je to z ryzího zlata, vykopal jsem to na růžáku, takže doufám, že to pro vás bude ta hlavní cena, kterou tady můžete získat. A jinak teda těším se na to, co ochutnáme, těším se na to, až se vám to zavaří a my budeme mít možnost teda zkusit, jak jste skvělí kuchaři. Takže přeju vám ještě jednou hodně štěstí v tom vaření a úspěchu a asi do toho. A ještě než začneme, tak si vylosujete z košíku takovou číslo, jo? Pod jakým číslem budete. Jo? Je to od 1 do 4. Děkuji. Ano. Děkuji. Děkujeme. Další zdar. Tak toto je poslední dnešní guláš, úplně poslední. Když se stáží dostatky petěnku, padá na mě žal. Zatoulaný pes, tak zase ani kurku, neusím dál. Lásku moji, níže kurci vene, a zkrkou hudky, neusí se volene, a ránu se dá na střiky petěnku, že tady to spal. Lásku moji, níže kurci vene, a zkrkou hudky, neusí se volene, a ránu se dá na střiky petěnku, že tady to spal. Slepým sáři červánků. Moje duše, šira
za stepy až do Gánu. Jméno žádný na světě není rovno, když se ti vina, aniž to je vážno, když se ti vina, až měsíka jinou stírovou zván. Nejlepší kuchaře, a tím hlavně mistři! Myslím si, že ta akce povedla velmi pěkně, protože je to první ročník. A rád bych předal tady slovo hlavnímu kuchaři, nebo tady pajovrti vlastně tady, jak to vůbec tady probíhalo a kdo ví. Nahlás trošku. Už jdu. Dělat otázky. Ještě dobrý den. Moc děkuju za účast. Děkuju účastníkům. Za mě velmi povedený guláže. A bylo to opravdu okloub. Můžu? Tak začneme 4. místem. Tým číslo 1, Dančí guláš. Je, že to se dá pán Vám se fandila nejvíc. Děkujeme. Paráda. Já taky jo. No, paráda. Podle poroty na 3. místě tým číslo 3 ovízí guláš na pivu. Děkuju. Máš tam cenu určitě, musí být třetí. Děkuju. To je počítač. Peťo, kde je počítač? Každý víru budete nabídit. Ale! Chceme říct. Na 2. místě vepřové Vindalu. Frankovská. A na 1. místě maďarský guláš, tým číslo 2. To je správný. Vyhlásí podle hodnocení lidu. Tak, dobré odpoledne, já vás všichni zdravím. Děkuju, kdybych to neřekl. Zbývá vyhlásit tu úplně nejdůležitější cenu, a to je cena veřejnosti. Hlasování podle žetonů vyhlásím vzestupně a vítězi potom předáme pohár a tady tu 29karátovou vařečku. Takže v hodnocení veřejnosti se na 4. místě umístil tým číslo 4 vepřové Vindalu. V hodnocení veřejnosti se umístil tým číslo 1 Dančí guláš. Na 2. místě se podle hlasů veřejnosti umístil tým číslo 2 maďarský guláš. A jako vítěze
jako vítěze vybrala veřejnost tým číslo 3, hovězí guláš na pivu. Kožička je putovní, vyfotit, vrátit do hospody. Tady máte pohár, máte umět. Tak gratuluju. Víš to dobrý, ne? Tak. Děkuji.